Olympus představuje dva nové fotoaparáty z řady Pen. Elektronika a veškerý vnitřek z velmi úspěšného modelu Olympus OMD byl využit v těchto dvou nových modelech. Těla jsou však daleko menší. V obou fotoaparátech je čtyřtřetinový CMOS snímač s rozlišením 16,1 megapixelů. Vyšší řada Olympus Pen Lite EPL 5 má oproti nižší Olympus Pen Mini EPM 2 výklopný displej, výměnné gripy a otočný volič režimu. S novými modely fotoaparátů přicházejí i nové objektivy. Olympus Zuiko 60 mm se světelností 2,8 je speciální makroobjektiv, který dosahuje zvětšení až 1:1. A protože dokáže přibližovat z makropřiblížení až po nekonečno, využít jej můžete na krajinky i portréty. Přepínačem na straně objektivu měníte ostřící rozsah. Pohrát si můžete s extrémně malou hloubkou ostrosti. Nový objektiv je navíc prachotěsný a voděodolný. Vypadá jako krytka, ale ve skutečnosti jde o 15 mm objektiv s osmičkovou světelností. Tento širokoúhlý univerzální objektiv můžete mít díky kapesním rozměrům vždy sebou. Pevný 75 mm objektiv se světelností 1,8 je zaměřený na sportovní nebo portrétní fotografii. S těmito novinkami od firmy Olympus vás bude fotografování opravdu bavit.